Krásný den, vážení diváci. Vítám vás u 40. vydání magazínu. Podíváme se na halloweenskou party do kina, vernisáž nové výstavy v galerii i na novou služebnu městské policie. Ukážeme vám, které stavební projekty města se právě realizují a dozvíte se o úspěchu hustopečské someliérky. Jako každý rok na podzim patří výstavní prostory Galerie Domu Usinků výtvarnému spolku Alfons. Letos jeho členové přizvali k účasti také mladé umělce z řad žáků ateliérů Martiny Klakové a Jany Roskové a studenty střední umělecko-průmyslové školy v Uherském Hradišti. Halloweenskou výzdobu, párty se strašidelnou tématikou, drinky podobající se krvi i pochutiny ve tvaru hrobu či rakve. To vše a ještě mnohem víc nabídl poslední říjnový podvečer v našem kině. Městští strážníci dohlíží na pořádek ve městě už 27 let. Nedávno se přestěhovali do jiné budovy a my jsme nakoukli dovnitř s kamerou. Domy, komunikace i parkoviště. Město investuje do celé řady projektů a jak pokračuje jejich realizace, vám ukážeme v následující reportáži. Hustopeče se pyšní nejen lahodnými víny, ale také vynikajícími odborníky, kteří jim skvěle rozumí. Na konci října si z prestižní soutěže someliérů odvezla stříbro Libuše Vrbová. A to už bylo z dnešního magazínu téměř vše. Na závěr pro vás ještě máme zprávy z posledního jednání rady i dalšího aktuálního dění ve městě. Dnešní magazín končí. V příštím uspíme broučky, užijeme si přehlídku amatérských divadelních souborů Šmardovo sousedské divadlo a zavítáme do literární kavárny. A nebudeme chybět na čtvrtečním zasedání zastupitelstva města. Děkuji vám za pozornost a těším se na viděnou. Mějte se krásně.